Dámy a pánové, 26. listopadu to bude přesně 5 let, co jsme znovu otevřeli Klatovské katakomby. Po náročné rekonstrukci, po vybudování nové expozice se pomyslné dveře Klatovských katakomb otevřely v sobotu 26. listopadu roku 2011 za účasti četných slavnostních hostů a zejména za účasti klatovské veřejnosti. Tehdy vás o víkendu přišlo do Klatovských katakomb 5 500. Chtěli bychom si toto výročí letos připomenout a proto vás opět zvu do Klatovských katakomb, respektive do společenského sálu Městské knihovny v Klatovech, kde se 26. listopadu od 9 hodin uskuteční velmi zajímavý program. Připravili jsme pro vás s kolegy z německého Regensburgu, nebo řekněme česky Řezna, sympózium na téma česko-německých vztahů do roku 1500. Kdo vystoupí? Prvním řečníkem bude pan profesor Jan Reuth, prorektor Karlovy univerzity v Praze. Bude hovořit o vzájemné kulturní a spirituální výměně mezi českými a německými zeměmi. Myslím, že bude velmi zajímavé poslechnout si, že nejenom německé vlivy ovlivňovaly prostředí české, ale že i české vlivy byly inspirací pro prostředí německé. Jsme rádi, že se nám podařilo získat profesora Efrema Jindráčka, který přijede z Říma, kde je proděkanem Filozofické fakulty Univerzity Angelicum, což je hlavní dominikánská univerzita. Bude hovořit právě o Dominikánech zde v Klatovech a o duchovní atmosféře sklonku středověku. Velmi nás těší účast dvou německých profesorů z univerzity v Regensburgu. Tím prvním je profesor Unterburg, tím druhým profesor Kottmann. Pro klatovské publikum bude jistě překvapením téma, které pojmou. Ten první bude hovořit o podobnostech a rozdílnostech reformních ideí, které v 14. a v 15. století prostoupily naše země. Ten druhý, profesor Kottmann, si zvolil velmi zajímavé téma. To zní Martin Luther, husita. Myslím, že německý pohled na ryze českou otázku obohatí klatovské publikum. Ale to není všechno. Program vyvrcholí děkovnou mší, kterou bude v Klatovech sloužit plzeňský biskup monsignor Tomáš Holub v 17 hodin v jezuitském kostele. Tato mše bude doprovazena krásnou hudbou v podání kolegia pro duchovní hudbu a pražského spolku Letícia, kteří si pro nás tentokrát připravili Wolfganga Amadea Mozarta. Rád bych vás také pozval na doprovodný program, jímž je dočasná výstava v pavilonu Skla o šumavských pateřících a ružencích, kterou připravila paní doktorka Lněničková. Její komentované prohlídky se uskuteční v sobotu 26.11. odpoledne. Projekt jsme připravili ve spolupráci se spolkem Ackermann Gemeinde Regensburg, ve spolupráci s Univerzitou Karlovou, s Univerzitou v Regensburgu a samozřejmě s našimi tradičními spolupracovníky zde v Klatovech, Městskou knihovnou, Správou nemovitostí, Kolegiem pro duchovní hudbu a v neposlední řadě i s televizí Film Pro, která pro nás dělá zajímavé dokumenty a zároveň záznam našeho pořadu. No a v průběhu projektu bychom pro vás měli, řekněme, 2 nebo možná 3 malá překvapení. To první bude, že bude k dispozici sborník z nedávné konference barokní jezuitské Klatovy a účastníci programu si jej budou moci koupit za zvýhodněnou cenu. To druhé je, že nabídneme účastníkům možnost shlédnout pavilon Skla a shlédnout klatovské katakomby v tento výjimečný den zdarma. No a to třetí je, že Klatovský měšťanský pivovar uvařil speciální dávku temného, řekněme biskupského piva, které bude k dispozici jako občerstvení v průběhu sympózia. Na sympóziu přivítáme některé vzácné hosty, kromě zmíněného plzeňského biskupa Tomáše Holuba přijede i emeritní plzeňský biskup František Radkovský. Jsme velmi rádi, že nás svojí přítomností poctí i řezenský biskup dr. Fodholce. Dámy a pánové, dovolte mi, abych vás tedy pozval 26. listopadu od 9 hodin do společenského sálu Městské knihovny v Klatovech a posléze i na další programy našeho sympózia. Všechny podrobnosti ohledně programu, jeho přípravy o vystupujících najdete již dnes na našich webových stránkách, které jsou
netradiční. s.e.b.eu